Trenér Jiří Vorlický po utkání se Startem Brno. Trenére, v základní jedenáctce opět došlo ke změnám, když nenastoupila trojice Kamenský, Chyla a Černý. Jednalo se o vynucené změny nebo taktický záměr? U Tomáše Černýho je to vynucené, protože je na delší dobu mimo, má natržený lýtkový sval, takže tam je to na delší dobu. U obou dalších jmenovaných je to tak na půl. V prvním poločase Start bránil v bloku od vlastní poloviny a čekal na vaše ztráty. 2 nebo 3 100% šance Kubica zlikvidoval, ale proti gólové střele ze 40. minuty neměl nárok. Překvapil vás Start svým pojetím hry, nebo jste tušil, že budete jeho obranu dobývat? Věděli jsme to, že budeme dobývat obranu Startu. Za prvé naší kvalitou při kombinaci, takže soupeř samozřejmě ví, jak hrajeme. Potřeboval bodovat, soustředil se na body, ty body tady získal právě po tomto způsobu hry, takže čekal na každou naši chybičku a my jsme opravdu 2x až 3x tu šanci nabídli. Zdálo se mi, že vašim svěřencům poněkud scházel pohyb bez míče a odražených míčů se tak ve většině případů zmocnil soupeř. Váš komentář? Nebyli jsme ve správných pozicích a proto jsme ty odražené míče neměli. To je první důvod, takže částečně souhlasím. A druhý, změna, trošičku rozestavení některým hráčům nesedla. Tak to byl ten důvod druhý, protože se hledali na místech, kde jim to třeba úplně nevyhovovalo. Ale my jsme chtěli postavit co nejvíce útočných hráčů, mohli jsme postavit obranný hráče, čekat, taky to jsme dneska nechtěli a prostě takhle to dopadlo. Ve druhé půli jste chtěli hru oživit trojím střídáním, ale v zápětí jste inkasovali po druhé. Poté už byla situace asi hodně obtížná, že? Tak obtížná. My jsme tam měli jak za stavu 1-0, tak 2-0 šance, který taky brankář velmi dobře chytl, Karel Jaroš, Dan Jambor, a my jsme se nedostali do kontaktního gólu. A bylo to předívání těch šancí, oni z breaku, my z dobývání, my jsme je nedali, takže jsme dostali na 2-0. Pak jsme ten kontaktní gól dali a já chci říct, že tady jsme to měli dohrát lépe těch 90 minut, protože ten kontaktní gól přišel 4 minuty před koncem a my jsme měli kvalitu i sílu na toto dohrát, ale změnili jsme nesmyslně způsob hry, musím se s klukama potom pobavit, proč vlastně jsme od té doby neohrozili branku soupeře, když se blížilo finále, konec a jsme se tam prakticky nedostali. Ale ty možnosti dostat se tam byly, ale my jsme to nevyřešili. Čím si dnes vysvětlujete fakt, že vám Start příliš šancí nedovolil? Byl to natolik kvalitní defenzivou hostů, nebo vám utkání nesedlo, a nebo to bylo právě z důvodu toho, že jste zmiňoval, že Start potřeboval dneska bodovat? Od každého něco. My jsme teď 2x po sobě vyhráli. Řekl bych hlavně po velmi dobrém výkonu v Hlučíně. Dnes nemůžu říct, že jsme podali špatný výkon, co se týká nasazení ani té kombinační kvality. Já si myslím, že tam určitá kvalita byla. Jenom prostě ještě nejsme tak vyzráli, abychom dokázali bodovat třetí zápas po sobě. Tam jsme se k tomuhle umění ještě nedostali. Díky moc za rozhovor a ať se daří v dalším utkání. Děkujeme.